Ruska z Moskvy, muzikanti, písničkář Maxim Ivošejev přijeli a protože mi napsali známí, že budu vystupat v Olomouci, jestli do Olomouce přijde podívat, tak jsem si do Olomouce zajel, byl jsem nadšen a domluvili jsme se, protože oni jsou tady ještě do zítřka, pozítří teprve odlétají zpátky do Moskvy, tak jsem říkal, kluci, když už máte čas a jste tady u nás a povoláte se, poprvé jste v Česku, a tak musíte vidět zájmu a musíte vidět tady ty, to skvělé publikum, které dneska večer přijde a musíte jim zahrát. Takže v této chvíli mám teď tady na pódiu, představím, bude to instrumentální skupina Volnice, která doprovodí ruského písničkáře, herce, režiséra, který, a to je velmi důležité, rozen v roce 61, s tatínkem v roce 65 přišel do Prahy, jeho táta byl novinář a zůstali tady až do roku 68, potom 68 roce tátu prostě, táta měl problémy, tak se museli vrátit. A Maxim, kdyby se dneska zákulisí zhodli, stejně jako já to říkám o Opavě, když jsem prostě otevíral oči ve 4-5 letech, tak mám do dneška pořád před sebou ty bílé opavské zdi, tak stejně tak Maxim má v očích, když byl malý kluk, tu Prahu. Takže vítám na pódiu Maxima Trivošejeva a jeho kamarády skupiny Volnice. Prosím, přijde. Причина, ты же знаешь.